Já myslím, že můžeme asi pomaličku začít. Když bude ještě asi někdo chtít se připojit, tak ty to asi, Petře, nějak zvládneš i za pochodu. Já vás teda nevidím, ale nicméně vás tady vítám a děkuji, že jste si našli čas na další poslední, teda třetí setkání v řadě na projednání značky Brněnsko. Vítám tady mezi námi pana grafika, pana Škodného, to je asi jediný, kromě paní Čedělové, kterého vidím, a který si pro nás připravil dva návrhy, dva grafické návrhy, o kterých budeme dnes hlasovat. A technicky možná Petr vysvětlí, ale myslím, že to bude tak, jak to bylo posledně. Petře, jestli k tomu řekneš nějaké technické informace? Je to přesně tak, uděláme to tak, jak jsme udělali posledně. Je to asi nejjednodušší, to znamená, když se podíváte vlevo dole na monitoru svém, kde máte otevřené Jitsi, tak vlevo dole vidíte tři ikonky. Jedna ikonka otevírá okno zpráv, jedna ikonka umožňuje sdílení a třetí ikonka, ta důležitá, je ručička. Pokud na tu ručičku kliknete, tak ona se jako podbarví, podsvítí a tím vlastně jste přihlášeni, no, přihlásíte se. A my tady všichni vlastně i uvidíme, jak kdo hlasoval, jak zase vyzvu, tak zase na tu ručičku znova klepnete, podbarvení se zruší a budeme sčítat potom hlasy tímhletím způsobem, asi úplně nejjednodušším. A ještě nechám Hanku a potom bych naopak všechny poprosil, aby si zapli kamery, ať uděláme nějakou světinu, nějakou prezenci, ale to až za chviličku. Jo. Tak to je taky dobrá připomínka, děkuju. Musíme se zvětšnit, protože projekt, nebo tady to setkání je, bude hrazeno z projektu spolupráce vlastně na vytvoření regionální značky a proto potřebujeme i doklad, že jsme tady všichni byli. A jeden z těch bodů programu je hlasování. Další, který bychom dneska měli, který máme dneska na programu, je představení pravidel pro zisk, vlastně pro certifikaci a představení certifikační komise. To se vezmu na starosti já a paní Čadilová představí, jak už tady v podstatě jsme se bavili, myslím, hnedka na prvním setkání, podmínky, vlastně podmínky certifikace. Tak, jestli paní Čedilová mě nechce doplnit hnedka takhle na začátek. Ne, asi děkuju. Tak já bych asi předala slovo panu Škodnému, panu grafikovi, že bychom se rovnou pustili teda do díla, že byste nám představil ty svoje návrhy. Já bych ještě to slovíčko na chviličku si vzal a poprosil bych vás všechny, pokud můžete, zapněte si kamery. Už nám to začíná naskakovat, teď nám to chvilku nenaskočilo zase. Martina Brauna nevidím. Já jsem tady. Nejseš vidět? Já jsem vás neslyšel totiž vůbec, tak jsem to nějak celý... Že viděl jsem, že mluvíte, ale neslyšel. Ještě slyšíme, ale nevidíme. Aha, poprosím všechny, pokud můžete, ty kamery, pokud je máte zapnutý, klidně si zkuste zapnout ty mikrofony, ať se i slyšíme. A je možné, že tam postupně nám to tady přinaskakuje výborně. Výborně. Tak jo, tak děkujeme všem. Můžeme? Tak můžeme, tak já už. Tak, já už mám vše, co potřebuji. Ano, tak děkujeme, můžete zase se zamaskovat, aby jsme měli třeba lepší spojení. A já bych poprosila teda pana Škodného, jestli by nám představil ty svoje návrhy. Tak pane Škodný, já vás ještě zarazím zrovna, nemáte zapnutý mikrofon. Mikrofon zapínáte uprostřed, tam jak je to červený. Ano, už jste ho našel. Tak, dobrý den ještě jednou. Takže teď mě už asi všichni slyšíte, je to tak. Super, palec nahoru, dobrý.
Ještě se zeptám, druhá věc, všichni máte k dispozici to PDF s prezentací, jak jsem vám posílal, nebo to mám teďka nazdílet na obrazovku? Poprosím vás, nazdílejte na obrazovku. Tak teďka se mi to nedaří. Pane Škodný, je to, jak jsem říkal, vlevo dole ty tři ikonky na tlačítko sdílet obrazovku. To všechno teďka... To jsem všechno se teďka pokoušel a nemůžu to najít. Případně já bych to možná uměla promítnout, i když nechci se teda moc fandit, ale... Mně se tam teďka to PDF, bych řekl pravdu, vůbec neukazuje ten dokument. Musíte mít to otevřený, ten dokument. Musíte si to mám, spustit. Máte. Mám, to mám. Tak pak nerozumím. Tak teď už se mi nedaří ani sdílet obrazovku. Paní Čedělová, jestli máte tu možnost, poprosím vás, to můžu zkusit takhle přes vás. Mě to tady... Obávám se, že jsem se přecenila, že teď, jak jsem na to klikala, tak mi to teda zamrzlo úplně celý, takže nevím, jak... Tak asi, asi budeme muset poprosit kolegy, kteří to mají taky k dispozici. Teď ho zkusíš to, prosím tě, já to teda mám taky v mailu, ale... Jasně, není problém. Takže já sdílím. Tak, já sdílím, pane Škodný, máte slovo. Děkuju, děkuju. Já teďka, až když jsme už se tady připojili, tak jsem... neprofesionálně zjistil, že vy jste si vlastně odsouhlasili jiný trošku znění vaší budoucí značky a to je Brněnsko ne regionální, ale originální produkt. Je to tak? Ne? Ano, je to tak. Tak to se omlouvám. Když teďka pomíneme trhem to slovíčkaření, to je jenom prostě věd přepsání, jo? Takže to není žádná technikálie, budeme se hlavně bavit o tom obrázku uprostřed. Tak vaše teda dohodnutý název, no váš dohodnutý název bylo Brněnsko, správně originální produkt, s tím, že podle seznamu, který jsem dostal od paní Čadilové, tak jste si vybrali několik motivů, z nich ten nejčastnější bylo slunce, pak bylo kolo, voda, drak a tak dále. A ty další po jednom bodu byly ruce, mohyla a tak dále, tvaněná krajina. Takže když jsem potom nad tím přemýšlel, tak i v rámci celku těch už zavedených značek, tak jsem se pokoušel o stváření toho sluníčka. A probírali jsme to s paní Čadilovou a mě tam napadla ještě jedna věc, protože vždycky, když se pouštím do zpracování značky nového regionu, koukám se, jak ten region jakoby vypadá. Snažím se dohledat o něm informace. A když jsem se koukal na Brněnsko, nebo okolí Brněnska, Brna, tak tam je výrazná, jak současná, tak i historicky, takový historický fakt, že to je velká křižovatka. Což mě tak jako napadlo nebo inspirovalo, že vlastně to kolo, sluníčko, křižovatka, jsou to všechno takový ty buď to čtyři soustředný nebo odstředný, záleží, jak jedete, jako směry nebo paprsky. Takže když se podíváme na tu stránku 3, děkuju, takže tam vidíte variantu A, variantu B, děkuju, kde
varianta A je jakýsi provedení sluníčka. Můžeme se zase bavit, jestli takhle vypadá sluníčko nebo nevypadá. My tam pracujeme s tou symbolikou, která už je zavedená u těch předchozích regionálních značek. Takže tady, co mi tak jako to evokovalo, je tam takový ten tradicionalistický nebo ten lidový prvek těch nějakých spirál, křivek a tak dál. Tady ta nejtmavší část, ta středová nejtmavší část, tak vlastně se trošičku jako vyhýbá centru Brna, což byl i trošičku pro mě, což byl i část toho zadání, že to vlastně jsou region okolo Brna, eventuálně s potenciálníma výrobcema z Brna. Takže to jsem se snažil, aby to nešlo vždycky jakoby dostředně, jako brnocentricky, ale nabídnul se tenhle ten tvar, který jsem nějakým způsobem dopracoval. Tak to je varianta A. A varianta B je motiv, nebo je prvek vody. A zase tam tak jako napadlo tím, že vlastně nejsem nijak jakoby zatížený vaším regionem. Teď to myslím jako dobře, že nemám takový ty už možná zaběhnutý vazby, fakta a tak dál, tak mi tam docela láká použít písmenko B. Byť z toho měli uvedený jenom jedním hlasem, ale pro externistu, pro mimo regionálního člověka to Bčko je tam tak, se tak jakoby může nabízet. Takže ten prvek vody, to jsou vlastně tři kruhy na vodě, nebo dva kruhy na vodě s tečkou uprostřed, který jsem se snažil natvarovat do přiblížit písmenu B. A já si můžu potom poprosit o další stránku, nebo možná o stránku 6, jestli můžu poprosit. Tak tady je vlastně vidět dosavadní kolekce všech značek s tím, jak se tam hodí nebo nehodí, ty dva návrhy. Co ještě musím podotknout je, že je asi pravděpodobný, že paní Čedilová vám to už říkala v minulosti, všechny ty loga vlastně vychází drtivá většina z nich vychází z gradace jednoho tónu, výjima snad Polabí a Krušnohoří, lehce i Šumava, ale je to vždycky jeden tón, který jde od té nejtmavší až po nejsvětlejší. Proto tam jsou u toho sluníčka ta, řekněme, jako oranžující, nebo do oranžova žlutá až po takovou jako jasnou žlutou. To samé potom u vody, u té modré, kdy to máte vlastně u těch nejtmavších, po to nejsvětlejší jsou jenom ty tečky, aby tam vůbec ten prvek byl zachovaný. To je asi na úvod ode mě takhle vše. A můžeme si asi o tom povídat dál. Tak já jenom ještě řeknu k tomu, že pokud by náhodou někdo viděl ten náhled, ten dokument jenom v tom malém okýnku a chtěl se podívat na to jakoby velký, stačí na to kliknout a zobrazí se vám to na celou obrazovku. Tak máte k tomu někdo nějaké dotazy? Chcete něco vysvětlit nebo něco se vám líbí, nelíbí? Nějaké dotazy na pana grafika? Nebo do chatu někdo může také něco napsat, jestli má potřebu. Jestli mu najde zvuk ani. Vzhledem k tomu, že se nikdo ani nehlásí, nic, tak asi jsou všichni spokojení s návrhy. No to je ideální stav tohle. No nevím, jestli to není ticho před bouří spíš, ale... Taky už to bylo, ano. Já jenom tak, když teda nikdo se nehlásí, tak využiju příležitosti, že tohle je teda poprvé, kdy takovou tuto záležitost děláme takhle online.
A za mě je to teda jako daleko těžší, protože když se to dělá na život, tak přesně vidíte jakoby ty oči a pohledy a takhle teda to ticho je drtivé, takže moc prosím, řekněte někdo něco, aspoň. Paní Kamila Marik Ševčíková do chatu píše, že nám to pan grafik moc nezjednodušil, že obě varianty jsou krásné. Já jsem chtěla také říct, že se mi to moc líbí a hlavně se mi teď, jako jak jste tam říkal o té křižovatce, to je jako to, mě se to jsme vůbec ani nevymysleli a vlastně je to další jako kdyby pohled a moc pěkný teda byl za mě. Tak hlásí se pan Brown. Tak já teda prolovím mlčení, tak jako, pokud bych si měl jako vybírat z těch dvou, tak bych si vybral variantu A, to sluníčko, to určitě jako podle mě splňuje to zadání, co jsme mi tam říkali, tak tam je vlastně všecko. Jako, a já jsem byl pro sluníčko, takže proto se mě líbí víc sluníčko. Takže asi tak za mě, ať teda někdo něco řekne. Já ještě možná doplním jednu věc. Jestli mě slyšíte teďka, já se radši budu ptát. Ano, ano, slyšíme. Ano. Jestli vás, pane Vaničku, můžu poprosit, kdybyste tak byl hodný a dal tam stránku 6. Jasně, vydržte chviličku. Tak jo, děkuju. Ono to víceméně asi je vidět, ale jenom to zmiňuju. Ten symbol, varianta A, sluníčka, se poměrně dost nebo určitě tvarově asi nejvíc blíží značce Grolsko Svoboda. A to jsou vaše značka, nebo ten symbol pro vás. Pokud byste si vybrali variantu A a značku Grolsko Svoboda, má tu poměrně jako velkou, řekl bych asi handicap oproti ostatním značkám nebo těm symbolům, v tom, že jsou kulatý. Oni krásně jako pasují do toho okruží textu. Nicméně ten levý horní růžek se nabízí k tomu, aby tam ten symbol mohl vystupovat. Teďka mířím k velikosti. Oproti ostatním budete mít ten symbol jakoby menší. No, to bude takový, prostě to bude menší, že tam se respektuje to textový okruží, když je máte takhle vyrovnaný vedle sebe. Tak to jenom dávám jako poznámku, proto byť mě se to sluníčko líbí víc taky, ale tím samozřejmě vás nechci nějak ovlivňovat, ale to Bčko je zase dominantnější. Tak to vám dávám jenom brouka do hlavy a samozřejmě teďka si můžeme bavit, jestli je to možné upravit, není to možné upravit, jak, samozřejmě barevně je to možné upravit do nějakých samozřejmě rozsahu. Tak jenom vám dávám na zvážení, že takhle, když budete mít tu značku samotnou na produktu nebo na vašem roll-upu, tak je to víceméně asi jedno. Když ji budete mít vedle dalších značek, tak jako to vidíte terhens před sebou, tak to bude mít ten několika milimetrový handicap. Tak já jenom z chatu zase ještě víceméně zaznívají stále stejné názory, že si nedá se vybrat, že to je obě moc pěkné. Paní Marek Ševčíková ještě píše, že si vzpomíná na diskuzi o stínu žluté, že je problematická pro tisk a že varianta B je pro změnu zase zaměnitelná se Šumavou. A teď bych poprosil paní Olšanskou. Dobrý den, já se omlouvám, přišla jsem pozdě a mně se líbí oba dva nápady. A mám už svého favorita, to jenom k tomu, že jste chtěli, aby se někdo vyjádřil taky. Děkuju. Výborně. Pan Brown se hlásí. Jo, já bych to možná, když tady vlastně pan grafik říkal o tom zaměnění s tím Goralskem, což je určitě pravda, tak mě napadla taková věc, ale jako je to asi na zkoušku, kdyby se to mělo upravovat, aby to nebylo třeba úplně tak stejné, tak jestli ty tečky, které tam jsou, jako neudělat třeba nějaké jako čárky nebo něco takového, že by z toho bylo víc to sluníčko. Netuším, jak by to vypadalo, jo, jenom takové jako podnět. A jinak určitě z toho chatu, jak tam zaznělo, s tou žlutá oranžová, tak to je pravda. To já bych asi taky hlasoval pro to stmavit, protože
my máme taky jako logo do žluta a vím, že někdy to na tom tisku bývá problém, takže to bych asi se přikláněl, že by to možná stálo za to jako přidat nebo splavit. No, prostě. Tolik za mě. K tomu, jak jsem říkal před chvilkou, podobnost s Gorolskem Svobodou jsem já nemyslel, to jenom vysvětluju, nemyslel v rámci tvarovosti, byť se to samozřejmě nabízí, jsou tam ty ostré výčnělky těch spirál nebo těch dotahů, těch rohů. To jsem měl spíš jenom kvůli tomu prostoru, který ten symbol vlastně využívá v rámci toho textového okruží, až to vlastně nevystupuje jakoby ven, ve smyslu třeba Krkonoš, Šumavy, Moravského kresu a tak dále. Už ten symbol vystupuje z toho pravidelného kruhu a je v podstatě jakoby šišatý, když bych to řekl jako zjednodušeně. Co se týče žluté barvy, se žlutou barvou tam jako není problém ji zežlutit. Je tam jenom ta míra až kam moc. Když se podíváte třeba na Hanou nebo Českosaský Švýcarsko, ale i Kutnohorsko, tak tam v těch odstínech béžovo nebo rádoby žlutých odstínů je nějaké množství černé barvy nebo modré barvy, záleží na to na odstínu, což znamená, že už se vzdalujeme té sluníčkové žluté zářivé barvy. Asi by nebyl až tak zásadní problém to posunout, že se tam prostě, že se to jenom jakoby zoranžový, aby se tam dostalo trošičku víc purpurové barvy, ale asi tam největší problém potom bude v těch tečkách nebo v těch jiných tvarech, který jste tady zmiňoval. Takže je to jenom spíš o té míře, jako si říct, jak ještě moc, aby to bylo ještě sluníčko a aby to už nebyl takový ten pískovec nebo k čemukoliv to můžeme ještě dál přirovnat. A samozřejmě, aby jsme se nepotkali zase s jinou barevností jiný značky nebo se stejnou barevností konkurenční značky. Dobře, děkuji. Poprosím paní Tauberovou. Tak paní Tauberová se nám hlásí, nevím. Dobrý den, taky mám svého favorita, líbí se mi obě dvě ty značky. K tomu sluníčku mě napadlo, jestli tam třeba neprotáhnout nějaký paprsek, který by vyčníval z toho textu, nebo jak říkal pan Brown, nějaký čárky nebo vlnku tam udělat místo těch teček, nebo tam třeba to jedno rameno protáhnout. Jenom tady tohle jsem chtěla. Na to vám jednoduše odpovím. Zkoušel jsem to protáhnout, nevypadá to dobře. Já to mám nastavení tak, že když se to nelíbí mně, neposílám to ani já dál, teda já to reprezentuju a není problém potom k vašemu druhému bodu, není samozřejmě problém nahradit ty tečky kapičkou, nějakým zase protaženým nějakým prvkem, aby jsme tam nahradili do stejné pozice, jako jsou ty tečky. Ano, ale jinak moc hezké. Děkuji. Tak já děkuji. Poprosím paní Marek Ševčíkovou. Dobrý den, já jsem taky chtěla moc poděkovat. Vypadají oba návrhy moc pěkně a podpořím pana Brauna v tom, že místo těch teček, kdyby tam byly vlnky, tak by možná i to splavení té žluté potom bylo jednodušší. Jo, spíš takovou jako vlnku, nevím, zářící, žnoucí sluníčko, asi by to tam možná rozbilo. Nevypadalo by to podobně jako to Gorolsko Svoboda. To je jenom k tomu za mě. Děkuji. Já se vás ještě zeptám, jakou vlnku máte na mysli? Místo těch teček všude, mezi těma jednotlivýma vlastně kapkama, udělat, já nevím, takovou jednoduchou vlnku. Já nevím, jak bych to jako namalovala, jak bych vám to tam ukázala. Ale... Asi tak tuším, ale... Asi bych tam nedával úplně vlnku, ale asi by tam byla nějaká jakoby zužující se jako zase z tenka do tlusta a zase do tenka, asi čárka bych to viděl, tak aby nám to dělal ten paprsek. Ono tam, jo, ono nám tam ten prostoru, byť se to zdá teďka okolo tečky, docela dost, ale ono toho tam potom moc nebude. No tomu já samozřejmě nerozumím, to určitě necháme na vás. Takže za mě tak, děkuji moc. Taky děkuji.
Tak já též děkuji. Zatím se už nikdo další nehlásí. Já jsem teda možná teď, když teda nikdo nemluví, tak jsem napsal do chatu, ale zkusím to popsat. Mě teď napadlo třeba, ať ta barevnost, nevím zase ty pravidla, ale napadla mě jako se pojí o té na škále, protože slunce může být třeba jako červené. Do toho mě napadlo, že třeba Brno má jako červený barvy jako městský, ale to zase se k tomu úplně ne, jako neopakujeme to, ale třeba ten střed, jako ten kříž hlavní, udělá třeba červený a to okolí, jako ty kapky nebo ty čárky, ať už to bude teda jak kolik řekneme tu září, udělat třeba světlejší, žlutou, oranžovou, ale netuším, jak by to vypadalo, jenom jako, berte to jako brainstorming nějaký. No. Tak teďka nevím, jestli se mám vyjádřit já. Tu barevnost si víceméně volíte vy v rámci toho prostoru, který ještě tady je a není vlastně už použitý u těch ostatních značek. Je to na vás, jestli se chcete vlastně přiblížit do toho žhnoucího slunce, do toho jako do ruda téměř, ale jako do oranžova. Osobně bych tady já vám nedoporučoval ten větší odskok mezi odstínama, aby tam ten, když to tak nazvu, ten vnitřní kříž byl červený a ten zbytek byl do žluto, tam mezi tím je ještě oranžová. Takže já bych to klidně dal tu nějakou. Pokud byste souhlasili tady s tou variantou, nebo jste se na ní shodli vy interně, to dát oranžová, ale ať tam je to odstupňování, ať to není ta rudá a žlutá, ale ať je to klidně jakoby ta sytější oranžová a klidně do těch žlutějších odstínů zesvětlujících. Asi si to dovedu představit, že by to bylo výraznější a jako za mě aplikovatelnější v rámci celého systému v ARZ, té grafiky mám na mysli. Proč nedoporučuju ten větší barevný odskok nebo střídání víc odstínů je ten, že potom, až budete mít různý tiskoviny materiály, tak se musí vždycky vybrat jeden dominantní nebo jedna dominantní barva, ta se většinou nastavuje podle té, která je tam jako nejvýraznější. Ale pak tam vypadá leckdy jakoby zvláštně, když tam je ještě najednou se do toho míchá nějaká jakoby jiná barva. Jo? Když budete mít obálku katalogu, třeba řeknu nějakou ohnivě červenou a do toho budete mít ještě žlutý prvek v tom logu, jako, co mám tu zkušenost, vypadá to jakoby kompaktnějc, jednotnějc, když to máte třeba jako v Krkonoších, oni mají červenou obálku a v tom je na tom bílém pozadí umístěný jejich logo, tak to vypadá tak jako jednoznačně. Tak já jenom tady z chatu zase, že ano, souhlasím si, ta oranžová střed a zesvětlovač hnoucí střed. A také jsem za červenou oranžovou a steček udělat čárky. A mně se líbí návrh B, myslím, že si to lépe lidé spojí s brněnském. Logo možná více utkví v paměti, ale vidím, že jsem spíše v menšině, kdo by volil toto logo. Nicméně i logo A je zcela určitě pěkné. Takže tak, jestli k tomu ještě někdo něco má, pojďte. Já myslím, že už asi nikdo nic, takže Hani, jak to vidíš, budeme hlasovat? Já bych šla do hlasování teda, aby jsme potom už si teda doladili, jestli budeme mít k tomu vítěznému logu teda nějaké ještě třeba připomínky, tak ať už se bavíme teda konkrétně. Já si to myslím taky. Takže rovnou to pojďme do toho. Poprosím vás, kdo je pro variantu A, ať teď klikne na tu ručičku, ať se nám přihlásí. Tak já děkuji, pro variantu A je 10 lidí, je nás tady 18, takže v podstatě už ani nemusíme to Bčko, samozřejmě někdo se určitě zdržel hlasování a tak dále. Takže já bych to považoval za vyřešené, zvolená varianta je tedy varianta A, což je to sluníčko. Dobře, tak jo, tak to bylo rychlý.
Děkuji za hlasování. A teď teda, pokud se budeme bavit o variantě A, teď nevím, jestli, jaký bude další postup, protože tady zazněly nějaké připomínky. Tak jestli teda poprosíme pana grafika, aby nám potom ještě teda, kdyby zpracoval něco místo teček, aby jsme neměli jako úplně tu podobnost s tou Gorolskou horou, nebo co to bylo za značku. A zítější barvy. Já teda musím říct, že mě se to líbí tak, jak to je, ale samozřejmě nevím, jak potom při tisku to bude vypadat. Jo. Mně se líbí tady ta žlutá, oranžovo-žlutá. Je to vlastně taková jako zase jedinečná barva mezi těmi ostatními značkami. Takže teď nevím, jaký má třeba zkušenosti pan grafik nebo paní Čedilová, jestli je možné ještě takhle jakou cestou doopravit to logo nebo doopravit. No to je tak jako špatně řečeno, ale pokud tady byly nějaké návrhy, tak jak dál postupovat? Do toho může vstoupit, tak jako teď určitě je to na domluvě mezi vámi, co by zadavatelem a panem Škodným. Jestli teda na ty návrhy přistoupí, z té předchozí debaty jsem jako vycítila, že asi to problém není. Já jestli k tomu můžu říct něco, tak mně se to teda takhle taky moc líbí. I ta barva je přesně sluníčková, ale asi při té reprodukci opravdu jako může to dělat problém. Nebo jako i na té hromadné prezentaci, když jsme to viděli, tak prostě to bylo jakoby relativně málo výrazné oproti těm jiným. Co se týče těch teček, tak za mě jako asi to ani není podobnost s Gorolskou svobodou, protože tak ono je to stejně je to tak, že pokud ty značky budou všechny pohromadě, tak my jsme naopak rádi, že jsou si trošku podobné, aby to lidi jakoby pochopili a samo o sobě to nevadí, ale za mě jakoby tam takhle, nebo ještě jsem chtěla říct, že tam jako je zásadní rozdíl v tom, že ta růžice je pěti cípá, nepletuli se, když to tady je to teda pravouhle souměrné, ale spíš na mě to teda působí jako kytička s těmi puntíky, takže možná má-li to být sluníčkovitější, tak bych to opravdu ještě trošku jakoby nějak natáhla do těch paprsků. Ale teď úplně necháme půdu panu Škodnému, spíš teda vy se musíte nějak jakoby procedurálně domluvit, jestli teda jako to finální schválení už bude víceméně na koordinátorovi budoucím, nebo jestli k tomu ještě chcete dělat nějakou jako veřejnou diskuzi, to je na vás. Já bych to potom asi nechala dal certifikační komise, jestli by teda Jo, to je taky možnost určitě. Protože tady vlastně, kdo se k tomu tady vyjadřoval, tak jako, nebo můžeme, samozřejmě záleží na vás, můžeme vás tím jako kdyby seznámit, ale já bych to asi nechala potom na tu certifikační komisi. Tak ještě pan grafik, poprosím teda o vyjádření. Určitě. Za mě asi, já jsem rád, že jste si vybrali to sluníčko, byl to i můj favorit, takže za mě palec nahoru. Víc jsem se neúčastnil hlasování. Změna barevnosti problém není. To doladění místo teček čárky, jak jsme se tady povídali, problém taky není. Konec konců já stejně ještě do toho musím vstoupit a opravit text, název, takže to problém nebude. Nejsem vám teďka přesně schopný říct, kdy to bude, ale asi by to nebude to tak zásadní jakoby změna. Takže já předpokládám, že tak ten týden nebo do konce příštího týdne vedle další práce bych byl schopný vám to poslat. Barevnost udělám tak, jak jsme se o tom bavili, do té nějaký oranžovo-červený, aby to ustupovalo klidně. Si dovedu představit, že bychom mohli skončit teďka, jak tam jsou ty světle žluté tečky, že bychom mohli být někde okolo té barevnosti toho oranžového kříže, jo, že by ta barva z kříže uprostřed by byla jakoby v těch tečkách a posunulo by se ta další barevnost směrem
do té sytější oranžový. Samozřejmě si pohlídám, aby se to nepotkalo se žádnou jinou barevností u jiné značky, což asi nejblíž teďka Hana, co si tak vybavuju. A vlastně je to i váš téměř, nebo nevím, asi úplný soused, nebo přes kopec soused, tak aby se i ani barevně moc nepotkávali. Takže to je asi taková ta technikálie za mě. Jo, nazva, tak jo, děkuji moc. Takže jestli takhle k tomu nemá někdo nějaký ještě jiný návrh. Martin Brown, který se tady nejvíc ozýval, jestli si chceš něco říct. Jaký troublemaker tady. Ne, jako, mně se to taky takhle jako líbí, já jsem nechtěl, aby to jako vyznělo nějak jako špatně proti tomu, ale jenom s tím, že my máme prostě taky jako oranžový logo a vím, že někdy to bývá, jako naráží to na ty praktické jako tiskařské věci, tak proto jsem byl jako proto stmavení a vymýšlel jsem tady ty jako varianty s tou červenou a snažil jsem se obhájit, že slunce může být taky červený, ale nějak jako takhle, jako já jsem za, jako tam spíš asi šlo o ten jako, na, jako praktický problém, ale určitě s tím popisem, který pan grafik jako říkal, ten postup, tak jako nemám žádný problém. Jo, no chtěl jsi i ty čárečky teda, jo, takže to jde taky jo, na tak. Tubu, jo. A dobře, tak jestli se takhle můžeme domluvit, jestli to nebude nějaké velký úskalí, další problém, jako kdyby, tak budeme rádi za úpravu. A týden, 14 dní, jak se k tomu dostanete. A já si myslím, že není problém to tady všem zúčastněným, mám na všechny maily poslat, aby viděli ten návrh, a aby jsme si oficiálně jak způsobem třeba schválili potom na certifikační komisi. No, stejně se budeme muset vidět nad pravidlama, takže si myslím, že by se to takhle mohlo jako kdyby spojit. Jo? Dobře, dobrá. Tak jo, takže jsme domluvení, takže jakmile to bude. Já to zase vám pošlu na ty dva maily, co by vlastně panu Maničkovi i vám to pošlu a asi v kopii paní Čadilový, takže taky ať. Jo, super. Tak jo, tak děkujeme moc. Tak jo. Děkujeme za to. Já také děkuji a zdravím. Tak jo, díky. Jo, tak já se s vámi asi teda už můžu rozloučit a nebudu potom zasahovat do vašich dalších povídání. Tak jo, díky, hezký den. Moc děkujeme. Nashledanou. Děkujeme, pane Škodný, nashledanou. Já ještě poprosím paní Jedanková a paní Olšanská se nám hlásí. Předpokládám, že to asi zůstalo ještě z toho předchozího hlasování, tak vás jenom poprosím, klikněte zase na tu ručičku, pokud nechcete teda něco říct. Ne, výborně. Tak jo, Hani, předávám slovo. No, tak já bych pokročila k tomu dalšímu bodu, který jsem avizovala na začátku. Předala bych slovo paní Čadilové, která by nám představila v podstatě návrh tak, jak je zvykem při certifikování výrobků. Budeme se bavit teď o výrobcích, jestli to říkám dobře. Bavili jsme se s paní Čadilovou, že by bylo nejjednodušší a nejlepší začít certifikací výrobků. Máme samozřejmě v úmyslu dále certifikovat služby a zážitky, ale aby toho nebylo hnedka na začátku moc, tak bychom začali výrobky, kde víme, že vlastně o výrobky bude teď vlastně největší zájem. Takže tím bychom začali. Já poprosím, teda jestli můžu, tady prezentace, tak na mě bliká zatím. No na mě taky, což nevím, co je to zase za zlomyslnost. Teď se snad uklidnila, tak doufám, že to bude lepší. Vypadá dobře. Tak já vám předám. No akorát, že teda ještě si ji umím posouvat, to je jiná věc, ale jo, vypadá to, že snad ano. Tak, já teda se přiznám, že vlastně je to jenom jakoby obnovená ta prezentace, kterou jsem vám tady ukazovala při tom úplně prvním setkání, ale polepšila jsem se v tom, že jsem si doplnila zcela aktuální mapu, kde už vidíte region Slovácka, který za mě trošičku nám to tam jako nabourává. No, je takový jako veselé pruhovaný, ale nedalo se to lépe vymyslet, protože tam teda máme to specifikum, že nám tam vlastně fungují dvě značky přes sebe. Ale to je dáno historickým vývojem, že teda napřed bylo
Slovácko, nebo tradiční výrobek Slovácka a teď se k němu připojil jako sourozenec Slovácko-regionální produkt. Čili vlastně nyní už se opravdu jakoby začleňujete, byť trošku jsme ten proces urychlili, valná hromada bude zasedat příští týden, ale já pevně věřím, že nedojde k překvapení, že by kolegové řekli, že Brněnsko nechtějí, to opravdu nepředpokládám, zatím všichni jsou nadšení z toho, že se zase rozrosteme a tudíž ta mapa bude zase o něco pokrytější. Tak, tady ještě je zase jenom pro zopakování, toto je teda mapa, kterou jsem dostala od vás. Předpokládám, že teda takhle to aktuálně vypadá a bude ta značka startovat. To, že tam ty okresy nejsou úplně jakoby pokryté, to je věc toho, že teda částečně vlastně sousedstvím se značkou Moravský kras tam bylo potřeba se dohodnout, kdo kde bude. A jinak nevím, tam na tom Tišnovsku, ale to je vaše interní debata, do toho nebudu zasahovat. Za mě by teda bylo lepší, kdyby se třeba i ten okres podařilo nějak jako vyscelit, aby to bylo jako jednoduše srozumitelné, ale na druhou stranu prostě je to základní princip těch značek, že proto jsou regionální, že musíme vědět, kde ten region je a je to vlastně to základní kritérium, které se zkoumá, jestli ten výrobek opravdu pochází z toho daného regionu. Tady teda ještě za mě zbývá otazník nad tím městem Brno, ale to asi opravdu si probereme třeba ještě v rámci doladění těch kritérií certifikačních a určitě ve chvíli, kdy bude vydána první výzva pro budoucí žadatele, tak tohle to musí být úplně přesně dané, abychom věděli, jestli teda žadatel splňuje to zásadní kritérium nebo ne. Další teda toto už můžu přeskákat, to jsme si teď užili značky a teď jsme tedy u těch výrobků. To, co naši certifikaci, bych řekla, asi odlišuje od jiných značek, s nimiž třeba někdy je i trošku jakoby zaměňovaná, nebo prostě často slyšíme, že značek je celkově moc a kdo se v tom má vyznat, tak ta naše certifikace je specifická tím, že to první kritérium, proto jsem o tom tady i mluvila, je to, že výrobek od někud pochází. Ale co to je? To je celkem dopředu zcela volné. My jako vůbec to neomezujeme na pouze řemesla nebo pouze potraviny. Vlastně cokoliv vzniká v tom regionu kvalitně, tak má možnost se o značku ucházet. Jak tady paní Tomanová předtím zmínila, tak umíme certifikovat nejenom výrobky, ale také služby a zážitky, ale jak jsme se o tom i dopředu částečně už bavili, tak vždycky je lepší asi začít s těmi výrobky, kterých je vždycky nejvíc a ty služby a zážitky jsou spíš takový doplněk a uvidíme, jestli třeba při další certifikaci nebo ještě o něco později bychom teda rozšířili o ty další kategorie. U těch služeb jenom dopředu upozorňuji, že se jedná pouze o stravovací a ubytovací služby, aspoň teda doposud. Netvrdím, že třeba to je takhle úplně na věky dané, pokud by byl zájem přidat i nějaké další typy služeb, tak uvidíme. V současné době bohužel zrovna teda tento sektor je potrefen velice těžce. Uvidíme, jako jak tu krizi ustojí, ale třeba naopak bude o to užitečnější, abychom i s tou značkou nějak se zapojili a pomáhali. Zážitky, to je taková úplně jako volná kategorie. Tam vlastně to, co je podstatné, je, aby ten zážitek zprostředkoval buď nějaké vědomosti nebo zkušenost z toho regionu způsobem, který
je ojedinělý nebo je prostě pro návštěvníky nebo kohokoliv, kdo ten zážitek se rozhodne si užít, tak aby mu to dalo nějakou novou zkušenost a samozřejmě pokud možno teda pozitivní, kladnou. Takže tam to je záležitost, jak říkám, relativně nejvolnější, ale za mě i taková jakoby nejdynamičtější, protože to právě přináší spoustu jakoby možností, jak oslovit návštěvníky a jak zpropagovat to, co v tom regionu zajímavého vzniká. No, ale teď zpátky teda k těm výrobkům, kterými určitě teda, co možná nejdříve začneme. To hodnocení má dvě části. První jsou takzvaná povinná kritéria, tomu říkáme, nebo teda podmínky, které musí žadatel splnit povinně, a to jak po stránce teda své osoby, tak potom, co se týče toho výrobku. O tom, že celá základní kritérium je ta místní příslušnost, čili že musí tedy ta firma působit v tom daném regionu, jsem už mluvila. Není to tedy nutně adresa sídla té firmy, ale mělo by to být místo výroby, čili provozovna, případně umístění pozemků, nebo tady mám včelstva, že jsou na tom území regionu. Potom jsou tam další taková ta, jako, když řeknu formální, tak to nebude znít pěkně, ale v podstatě jsou to kritéria, která dokládáme nebo necháváme si dokládat čestným prohlášením, že žadatel splňuje kvalifikaci pro příslušný druh výroby, pokud tedy je ta kvalifikace někde definovaná. Co se týče těch živnostenských listů, tak tam záleží na tom, jak se v rámci certifikační komise dohodneme, jestli je to nutná podmínka. V některých regionech to tak je, někde to tak není, že třeba v případě nějakých originálů rukodělních, které vznikají opravdu jako jedinečná, buď teda umělecká díla, nebo se jedná o nějakou takovou spíš jakoby hobby činnost, tak ta podmínka toho živnostenského listu tam úplně není. Pak se to nahrazuje nějakým zase souhlasem se zveřejňováním osobních údajů, protože, jak všichni víme, to dneska taky není legrace, a pokud teda ten dotyčný nemá registraci podnikatelskou, která by už byla někde v nějakých rejstřících, tak vlastně tím zasahujeme poměrně hodně do jeho soukromí, ale lze to, pokud by teda ten zájem byl. Na druhou stranu je pravda, že smysl té značky je pomáhat udržitelné ekonomice v regionech, a tudíž tyhle ty případy by měly být opravdu asi jenom okrajové, ale primárně značka je určená pro podnikatele, takže si myslím, že ta podmínka nějaké odpovídající podnikatelské registrace je zcela na místě. To ČSV, to je Český svaz včelařů, tam ještě teda dneska jsou i jiné spolky, které včelaře sdružují, takže ty taky určitě nediskriminujeme. Bezdlužnost, ta se taky dokládá čestným prohlášením, a potom je tam kvalita výroby, to znamená plnění norem a předpisů, které se zase vztahují na ten provoz nebo na ten výrobní obor. Tam asi je to, nebo vždycky je to větší problém u potravin, kde musíme, někdy řeknu teda bohužel, ale trvat na tom, aby
výrobky splňovaly to, že jsou vyráběny v registrovaných potravinářských provozech. Další úskalí může být třeba u nějaké kosmetiky nebo mídel, protože tam taky jako je na to stanoven poměrně přísný kontrolní mechanismus a povolovací, takže byť to někomu třeba se úplně nelíbí, tak v tomhle tom prostě my musíme respektovat platné zákony a tudíž není možné vůbec jakoby k té certifikaci přijmout produkty, které o sobě třeba prohlašují, že jsou mýdla a nemají atest, že jsou schválenou kosmetikou. Tak a potom je tam kritérium, že tedy výrobce svou činností nepoškozuje přírodu a životní prostředí. To, jak jsem tady asi v těch úvodních seminářích taky zmiňovala, tak celý ten náš projekt vznikl jakožto projekt environmentální, který podporoval udržitelnou výrobu v chráněných územích, takže důraz na ekologii byl od začátku silný a není důvod od toho ustupovat ani dnes, kdy teda certifikujeme vlastně napříč celou republikou, ale určitě dbáme o to, abychom se mohli zaručit za to, že výrobky, které ponesou tu naší značku, tak nebudou mít nějaký ekologický problém, i když asi v dnešní době už to jako jde ruku v ruce s tím, že pokud splňují ta povinná kritéria nebo podmínky, tak i tohle to by mělo být hlídané a ošetřené. Tak, tady trošku se budu teda opakovat v tom, že jsem říkala, že plníme, protože ono to má v rámci té žádosti opravdu ty jakoby dvě kategorie. Jedno je, že to podepisuje výrobce a potom se teda už bavíme konkrétně o tom produktu, který je přihlášen k certifikaci. Tady bych spíš asi zmínila to, že my opravdu už proto, že vlastně ta značka má ten přídomek produkt, ať už tedy regionální nebo originální, tak vždycky posuzujeme výrobek, nikoli v tu celou výrobu. I když lze to nastavit i tak, když prostě přijde pekař a má široký sortiment nějakých pekařských výrobků, takže budeme certifikovat celý soubor těch pekařských výrobků. To není problém, to se běžně děje. Podmínka je, aby ta skupina byla vytvořená tak, aby vlastně ty vlastnosti, které za chvilku teda si probereme ještě jedno po druhé, tato certifikační kritéria, abychom vždycky v rámci toho souboru hodnotili teda jakoby ty společné vlastnosti. To znamená, ty skupiny mohou být třeba co do jakoby tvarů poměrně jako různorodé, ale je potřeba si vždycky jakoby ten soubor definovat třeba tou stejnou technologií výroby nebo nějakými jakoby dalšími vlastnostmi, abychom věděli, co posuzujeme. A nebo ještě, abych to řekla přesněji, tak pokud se liší v plnění těch jednotlivých kritérií, tak vždycky vlastně to hodnotíme podle výrobku, který vychází, jak bych řekla, teda jako nejslabší v rámci toho hodnocení, aby teda jsme mohli s čistým svědomím říct, že ta skupina si jako celek potom to hodnocení zaslouží, tak jak teda certifikační komise k tomu přistoupí. Čili teď se můžeme už asi klidně teda přesunout k těm takzvaným bodovaným kritériům. Kritériím to předtím, to byl ten povinný základ, který tvoří první část žádosti a ten posuzuje koordinátor ještě předtím, než vůbec se žádost dostane k té certifikační komisi. Zatímco to, co budu ukazovat teď, tak to je bodování, to znamená, jsou to kritéria, která nemusí nutně každý výrobek všechna splnit, ba naopak, tak jak teda zatím všude to máme
tak vždycky je 5 kritérií, která mají maximální bodový zisk 5 bodů, čili maximum je 25 bodů, ale pro získání značky je práh jenom 10 bodů. Možná, když budu teď se podrobněji zabývat těmi kritérii, tak i pochopíte, proč. Je to dáno tím, že jak právě máme tu škálu těch výrobků, které se mohou o certifikát ucházet velice širokou, tak dost často narazíme na to, že některý výrobek, přestože je kvalitní, poctivý, originální, všem se líbí, tak jako opravdu má tak co dělat, aby těch 10 bodů v rámci toho jednotného bodování dosáhl. Na druhou stranu, certifikační komise má právo certifikát neudělit i v případě, že to na ty body vyjde, ale má nějakou zásadní pochybnost o kvalitě nebo estetických vlastnostech nebo v podstatě jako cokoliv se jí nezdá, nelíbí a umí to teda pochopitelně i nějak vysvětlit a zdůvodnit, tak má prostě právo veta, takže nelekejte se toho, že každý, kdo dostane 10 bodů, nutně značku získá, nebo takhle to určitě není. Na druhou stranu zase ta kritéria opravdu nejsou, myslím si, diskriminační a je tam jako poměrně velká šance, že různé typy výrobků si na tu značku dosáhnou. První základní kritérium je tradice výrobku, technologie nebo firmy. Tím, jak teda ten popis naznačuje, se míní to, že buď ten výrobce sám má svoji osobní historii, nebo se jedná o třeba rodinnou nějakou tradici. To se do dneška poměrně často se s tím setkáváme, že třeba ob generaci jakoby ta tradice přeskočila a dnešní mladí lidé třeba jako se snaží vzkřísit něco, co dělali jejich dědeček nebo pradědeček. To musím říct, máme rádi, protože ta certifikace jednak tím, jakože je zakotvená do toho regionu a zároveň je jako opravdu velmi individuální, respektive jako pracuje s těmi konkrétními většinou malými výrobci, jednotlivci a snažíme se vlastně potom, když je propagujeme, tak to stavět na jejich osobním příběhu, takže tady tohleto kritérium je velmi jako důležité a zajímavé. Po případě je teda možné i uznat to, že se obnovuje nějaká jakoby opravdu historická tradiční výroba nebo technologie, přestože ani ta osobní historie, ani rodina tam není, ale tam je to takový jako klasický příklad, když někdo vaří pivo dneska, tak jsou dvě cesty. Ta častější je, že si vybuduje mini pivovar, kde si koupí tu technologii moderní, tak tam tu tradici neuznáváme, protože to je prostě vlastně moderní záležitost, ale pokud by obnovoval vaření piva ve starém pivovaru, kde teda se vařila už teď císaře pána, tak tam tu tradici bychom uznat mohli. Další důležité kritérium jsou místní suroviny. Striktně vzato se tím míní suroviny z území té dané značky, ale já se přiznám, že už pár let teda se snažím tam, kde třeba jakoby jsou o tom nějaké diskuze, tak podporovat přístup, že místní rovná se tak jako zhruba do 50 kilometrů, protože to, že někdo je teda na hranici té značky a třeba bere nějaké suroviny z druhé strany, tak to si myslím, že nijak nediskriminuje ten výrobek. Smysl tady toho kritéria, krom toho, co dneska je čím dál důležitější a asi i jakoby víc a víc se na to lidé ptají a zaměřují, a sice u potravin, že chtějí vědět jako opravdu, z čeho je to vyrobeno, odkud to pochází, tak smysl toho kritéria je v tom, že
protože teda chceme celou značkou podporovat lokální ekonomiku, tak aby i tímhle se motivovali výrobci k tomu, aby je-li to možné, tak odebírali suroviny pro sebe od svých kolegů, když to tak řeknu, nebo sousedů a prostě podporovali vlastně ekonomiku regionu i tímhle způsobem. Vím, že v řadě případů to jako není jednoduché, někdy je to dokonce nemožné, ať už z toho důvodu, že zkrátka ty vhodné suroviny nejsou v dosahu, někdy nejsou vůbec ani v rámci České republiky. Někde jsou to ekonomické důvody, to bohužel taky musíme respektovat, že zkrátka, aby ten finální produkt byl vůbec na trhu uplatnitelný, tak není možné brát to, co třeba by bylo teda nejblíž, ale jsou určité kategorie, to potom zase, až se budeme detailně zabývat těmi kritérii, kde na těch místních surovinách trváme, což jsou ty ryze přírodní produkty, tam je to logické, protože když certifikujeme něco, co teda mělo vyrůst někde, tak teda to mělo vyrůst v tom regionu přímo a i u těch potravin tam prostě tahleto význam toho prokazatelného původu surovin je čím dál větší. Tak, další kritérium, to je naopak, myslím, takové celkem jako asi jednoduché, pochopitelné a nebývá s ním žádný velký problém, je podíl ruční, řemeslné či duševní práce. Tam je jenom dobře předeslat, že ruční prací se míní i práce za pomoci nějakých nástrojů, i klidně elektrických, ale to základní rozlišení, kdy my to bereme jako ruční práci, je skutečnost, že výsledek té činnosti závisí na zručnosti a dovednostech a schopnostech člověka, který teda ten stroj nebo přístroj obsluhuje, takže pokud je to stroj, kde něco teda jako tam vložíte, zmáčknete knoflík, jdete pryč, tak to není pochopitelně ruční práce, ale když musíte k tomu mít nějaké schopnosti, dovednosti, tak tam se to jako v klidu započítat dá. Další kritérium, to je takové trošku jako složitější a i v té žádosti to bývá oříšek většinou, protože oni jsou to vlastně dvě kritéria v jednom. Specifičnost pro region, případně hlavní motiv z regionu. Tam jde o to, že tak, jak jsem říkala na začátku, máme velice široké portfolio, tak část těch certifikovaných produktů, asi teda větší část, budou takzvané užitné výrobky, kde to hlavní, co my hodnotíme, je funkčnost toho výrobku nebo chuť nebo nějaké takovéhle parametry relativně jakoby měřitelné. A ta menší část jsou dekorační předměty, případně i umělecká díla, zkrátka produkty, u kterých převažuje nějaká jaksi estetická vizuální stránka. A v tomhle kritériu je potřeba si to rozdělit. Někdy to taky není jednoduché, protože prostě když máte, nevím, kabelku, tašku s nějakým dekorem, tak je otázka, jestli je to primárně užitný výrobek nebo ten umělecký předmět, ale tohle prostě je nutné rozhodnout a potom se sleduje to, že u těch užitných výrobků, že to je výrobek, který je nějakým způsobem typický pro ten region. Nevím, jestli v případě vašeho budoucího regionu vůbec bude jako nějak jasně definovaná tahle ta skupina, ale máme takové teda úplně ty učebnicové příklady, jako štramberské uši, jak tam říkají správně, a hořické trubičky,
což jsou unikátní výrobky, které zkrátka nikde jinde nemůžete vyrobit. Případně jsou to potom produkty, které jakoby jsou typické pro ten region, jako nevím, ovčí vlna v Beskydech, ovoce pod Krkonoší nebo teda po Ohří, kde teď taky máme další ovocnářský region. Je to prostě něco, co ten region symbolizuje a je to většinou i teda jakoby celostátně uznávaná nějaká hodnota. A takže tam vlastně výrobek získává body za to, že už jenom tím, o co se jedná, tak je typický pro ten region, podporuje vlastně tu regionální nějakou jedinečnost a slávu, když to tak řeknu. A v té druhé kategorii, kde teda se bavíme o těch vizuálních předmětech nebo produktech, tak tam se boduje to, že třeba teda zobrazují něco z toho regionu a tudíž už jenom to, že se na ně podíváme, tak tím prostě získáváme o tom regionu nějaké poznatky. Takže to je tento, pak ještě teda to má jako podkategorie, že vlastně i u těch užitných výrobků, pokud je název nebo na etiketě zase nějaký motiv z toho regionu, tak se to zase boduje. Smysl je v tom, aby ten region a jeho charakteristiky, ať už jsou to prostě nějaké třeba památky, krajinné zajímavosti, nebo vyloženě jenom název té obce, ze které ten výrobek pochází, takže ten výrobek to vlastně nese sám se sebou a to, že my budeme propagovat certifikovaný výrobek, tak zároveň propaguje i to konkrétní místo z toho regionu. No a poslední, pátá kategorie, ta je taková, jak říkám vždycky ráda, volná. Je to de facto možnost, jak certifikační komise může projevit teda svůj názor v plné šíři, protože u těch prvních čtyř kritérií tam celý ten certifikační proces funguje tak, že, jak už jsem tady říkala, žadatelé dostanou žádost, ve které to vyplní v podstatě jako formulář a i pokud jde tady o ty body, tak hodnotí sami sebe nebo navrhují to hodnocení sami pro sebe. A komise je od toho, aby to zkontrolovala a řekla, jestli teda s tím navrženým hodnocením se ztotožňuje nebo ne. U těch výjimečných vlastností tam taky si může žadatel sám navrhnout bodové hodnocení, což by ale měl zdůvodnit, proč je výjimečný a čím se odlišuje od případné srovnatelné konkurence, ale rozhodně ta certifikační komise má možnost právě na základě svých znalostí a posouzení. Začíná štěkat psík, ale možná, že odešel. Omlouvám se. Tak prostě tady může opravdu ta komise jakoby buď pomoci tomu výrobku, nebo naopak zase říct, jako na tom teda opravdu není nic výjimečného, známe daleko lepší. Tak, no, tím jsem teda vás vyčerpala, co se týče těch výrobků. Nachystala jsem si i ty stravovací a ubytovací služby, ale asi vás tím tady teď nebudu unavovat, protože to jenom tak pro vaši informaci, že tam zase jsme se snažili to jakoby popsat různé charakteristiky, které byť by asi teda mělo splňovat v podstatě každé zařízení, které se uchází o hosty, tak tady je kladený důraz na třeba regionální pokrmy, na právě taky teda pokrmy z místních produktů,
na tradici, ať už ve smyslu nějaké historie toho konkrétního objektu, nebo třeba zase nějakou rodinnou tradici, že zkrátka už dědeček měl hospodu a vařil. Potom další bodovaná kritéria jsou doprovodné aktivity, zapojení do spolupráce v rámci regionu obce, nebo té obce, nějaká další ocenění pro personál a já to mám dvakrát, to samé, zajímavý, tak to se omlouvám. No a u zážitků tam je to obdobné s tím, že jak je to teda opravdu taková jako hodně, hodně volná kategorie, tak se tam hodně soustředujeme na to, jak se pracuje s tím návštěvníkem nebo tím, kdo teda přijde si ten zážitek vyzkoušet a další ještě taky jako co na co se zaměřujeme je kvalita webové prezentace, vůbec nějaký navigační systém, aby se o tom zážitku návštěvníci dozvěděli. A tak, a to je všechno, to se omlouvám, to už jsem přeskočila příliš daleko. Takže takhle asi můj přehled kritérií. Nevím, jestli k tomu teda teď máte nějaké dotazy ještě konkrétní. Tak chat je zatím prázdný, ani nevidím zdvihnutou žádnou ruku. Byl to, řekl bych, vyčerpávající. To se obávám trochu, že vás vyčerpala. Ale já si myslím, že to asi v praxi se ukáže. Já teda tady ještě naklikám ten svůj poslední slojík, kde je to jakoby, co nás čeká i po stránce teda nějakých procesů. To znamená, že teď, jak paní Tomanová zmiňovala, tak musíme dopilovat kritéria, protože to, co jsem vám tady prezentovala, to je teda nějaký úzus, který funguje v rámci naší asociace, ale jsou tam jako drobné niance podle toho, jak který region třeba je opravdu jakoby zaměřen na ty tradiční produkty nebo má prostě nějaká další specifika, tak trošku s tím můžeme jako ještě zapracovat nebo budeme muset, aby se to úplně upřesnilo. Čili čeká nás teda doladění těch kritérií a pak vlastně nastane teda to první kolo, kdy by měli potenciální žadatelé podat žádost o značku a komise ji bude vlastně poprvé posuzovat s tím, že komisi, jestli teda dobře tomu rozumím, už máte nějak vymyšlenou, je to tak? Tak komisi máme vymyšlenou, ale samozřejmě pokud tady ještě někdo z přítomných by měl zájem v komisi pracovat, tak určitě se mě přihlašte. My tam máme zatím teda 9 členů, což jsme teda na té spodní hranici těch členů, co by jako kdyby mělo správně být. Takže určitě jsou dveře otevřené ještě dalším zájemcům, což možná ještě někdo projeví zájem. Tak jak říkala paní Čedělová, my bychom se měli teda příští týden stát členy asociace, pokud to dobře dopadne. Za těch 14 dní, předpokládám, bychom se mohli jako certifikační komise sejít. V té certifikační komisi jsou vlastně zástupci MAS a pak projevil zájem vlastně v ní pracovat pan Bojanovský, což jsem moc ráda se papouštěji ZO, což je vlastně horký kandidát podle mě na originální značku Brněnsko v zážitcích. A pak z našeho zemi pan Vinář, pan Kříž. A takže když pana Pichlera jsem oslovila, což si myslím, že by bylo, že bude fajn, když bude v komisi zástupce z destinační společnosti Brněnsko. Tak to jsou zatím v podstatě členové a budeme samozřejmě rádi, když tam bude ještě někdo jako kdyby zástupce právě z toho podnikatelského sektoru.
To je k tomu. A já mám od paní, vlastně od paní Čedělové mám šablonu, tak jak jste tady říkala, v podstatě nějakou šablonu, kterou bychom na jednání certifikační komise, abych to zavčasu členům poslala, bychom doladili možná nějaké ještě k těm kritériím, co jste představovala, jestli bude mít někdo z členů nápad nebo námět na nějaké jako specifické kritérium, tak to asi potom bychom projednávali s vámi, že? Nebo jak tohle funguje? Mm-hmm. No, určitě. To by bylo dobré, kdybychom buď se asi to nějak po mailech poslali, ale asi ideální se na to potom nějak sejít. Byť teda samozřejmě zase takhle jenom online, ale abychom si teda ujasnili případně nějaké... Já si nemyslím, že budeme asi nějaký kreativní hnedka ze začátku, že stejně samozřejmě lepší si to jako ošahat, co funguje, a možná potom, kdyby se časem ukázalo, že je potřeba ještě jako kdyby něco doupravit, ale určitě asi pojedeme ze začátku podle toho, jak to funguje jinde. Tak, já ještě k té komisi, jestli můžu jenom teda to okomentovat, tak tam je to... V podstatě na vás, jako koordinátorovi, koho si tam nanominujete, ale doporučení je, aby tam opravdu byly zastoupení ti, když to tak řeknu, výrobci, většinou jsou to teda i ti, kdo se o tu značku sami hlásí, což nevadí vůbec, prostě jenom ve chvíli, kdy se bude hodnotit jejich produkt, tak se zdrží hlasování, ale jinak takhle zkušenost tím je všude, že to funguje velmi pěkně a jako ideálně asi, abyste prostě si tam nějak našli zástupce takových těch jako hlavních sektorů, čili ještě opravdu třeba někdo za ta řemesla, kdyby se našel, nebo prostě v nějaké té jakoby nepotravinářské oblasti, tak bylo by to prima. Protože vlastně ono nám, ta přítomnost těch výrobců tam jako vnáší tu praktickou zkušenost a pohled na věc, který třeba jako my ostatní nemůžeme samozřejmě tak úplně mít. Takže za tohle bych se teda jako hodně přimlouvala, ale i ta komise je orgán, který je poměrně jakoby flexibilní a může se postupně nějak obměňovat. Super, děkuji za doplnění a tímto ještě teda vzývám zájemce do vstup do certifikační komise. A tak teď, jestli je potřeba si teda ještě něco říct, jak to bude v čase, to jsem vlastně už naznačila. A pan grafik upraví logo, nějaký návrh, já můžu vlastně vám, kdo se dneska zúčastníte toho jednání, a poslat ten jeho návrh. My bychom se jako certifikační komise vlastně sešli a asi zdejme tomu za těch 14 dnů, aby to tak nějak vycházelo, protože příští týden vlastně bude ta valná hromada asociace a předpokládám tedy, pokud potom jako certifikační komise dojdeme k nějakému schválení a sjednocení na těch kritériích, tak bude vyhlášena výzva pro podávání žádostí, která bude tedy zveřejněna, bude vám všem vlastně zaslána, pokud tady jsou potenciální zájemci o certifikaci svých výrobců, bude vyvěšena na stránkách všech MAS, které jsou zapojeny v této značce a bude teda otevřen vlastně příjem pro podávání žádostí o certifikaci. Je to tak, říkám to dobře, paní Čedělová. Jo, určitě. Nevím, jestli to máte teda nějak taky už načasované, jako jak dlouho a kdyby teda to první kolo mělo proběhnout. No, tak zatím jsou to takový, samozřejmě v téhle době se jako dost těžko všechno plánuje, ale chtěli bychom prostě během toho dubna tu výzvu otevřít a s tím, jakože nemáme zkušenosti, máme zkušenosti s výzvama z operačních programů, ale ne s výzvama na podání žádosti o certifikaci výrobků, ale předpokládám, že to bude mít něco podobného, takže bychom to, jestli je zkušenost nechat otevřené třeba měsíc, tu výzvu pro podávání žádostí, aby se potom sešla certifikační komise a vlastně vyhodnotila ty žádosti. No, jako myslím, že vzhledem k té publicitě, kterou tomu děláte už teď, tak jako asi
očekávám, že teda jako ti, kdo o tom uvažují, takže nebudou zase potřebovat, kdo ví, jak dlouhý čas na to, aby tu žádost vyplnili a podali. Takže myslím si, že ten měsíc je určitě dost. Tam jenom potom je dobře počítat s tím, že byť teda taky ne úplně všude se to vždycky dodrží, ale měla by být teda jakoby ta uzávěrka a potom aspoň týden času, protože ty podklady je potřeba nějak jako trošku zpracovat a předat certifikační komisi, která zase by se měla správně, měla by mít čas se s tím seznámit a případně si dohledat k tomu nějaké informace, které jako budou cítit, že potřebují. Takže aby to nebylo jako uzávěrka a hned zasedání komise, to je potřeba tam mít nějaký odstup. No určitě my teda jsme měli naplánovaný na konci května v podstatě trh, kde bychom třeba rádi už představili, ale nevím teď, jestli to v podstatě zvládneme v tom čase, jo. To jsou to v podstatě 2,5 měsíce, což nevím, jestli. A nevím, jestli vůbec nějaký trh bude teda, taky popravdě řečeno. Tak já myslím, že to je asi ta vážnější otázka, jinak kdyby teda opravdu ta výzva byla otevřená jako během dubna a na konci dubna se komise sešla, tak myslím, že klidně za měsíc můžeme předávat první certifikáty. To určitě jako vystihnutelné je. Tak, dobře, tak jo, tak děkuji moc za doplnění tady těch zmatených informací. Máte někdo něco z přítomných s tím, jak já tady mluvím do počítače, nevidím nikoho, tak nevím, jaké jsou reakce z přítomných, jestli máte něco nějaké dotazy, jestli se někdo hlásí do certifikační komise. Halo. Paní Olšanská, povídejte. Dobrý den, vidíte mě, slyšíte mě, prosím. Já mám dotaz, nehlásím se do komise, ale chtěla bych se zeptat, jak by fungovalo vlastně členství spolku. My jsme zapsaný spolek, Vinohradský spolek Brno, a jak by fungovalo členství spolku v asociaci, protože my jako osoba, to jsme právnická osoba, jsme spolek, nebudeme žádat žádnou značku, ale my chceme fungovat jako propagátor a chceme vlastně nahánět lidi a říct jim, jste tady výrobci i v Brně, okolo Brna, všechny, co známe, jste šikovní, podívejte se, tady je značka, my vám pomůžeme nakontaktovat se na Brněnsko, řekneme vám, kdo vám poradí s certifikací, co k tomu potřebujete, řekneme vám nějaké osobní zkušenosti. Jak bychom byli podobně, musím tady vláčinku, jak by fungovalo takové nebo aplikace, co bychom vlastně měli udělat? No já myslím, že byste byli úplně ideálním jako kandidátem do certifikační komise teda, ale to by se mě moc líbilo, protože jestli máte takhle jako dvě ještě kontakty na další právě výrobce, tak to by bylo super. Ale jinak, co se týče nebyli členem asociace, já nechci tam mluvit. Slyšíme se, paní Olšanská, nějaká trhana. Členem asociace se vlastně může stát. Ano. A členem asociace se může stát vlastně držitel té značky. V tomto případě jsme vlastně držitelem originální značky Brněnsko. My jako MAS Sladkovské bojiště. Jo, ale ta komunikace, ta spolupráce samozřejmě může probíhat velmi intenzivně, což já si dokážu právě představit na té platformě, to tady zase tlačím tu certifikační komisi, to je úplně ideální, ale samozřejmě prostřednictvím, kam to máte nejblíž, do které masky, vy jste z území které masky, tam se obrátit přímo, protože vlastně každá maska má svého koordinátora značky, takže s tím koordinátorem prostě už se spolupracovat ideálně. My sídlíme přímo v Brně na Vinohradech, tak to je vlastně veru. Takže to máme na Brně. Nejblíž asi k nám. Tak to máte asi nejblíž tady. Jako.
No já, tak já s váma budu komunikovat asi potom po osobní rovině. Já proto můžu udělat to, že můžu požádat někoho, kdo je v Brně, aby třeba byl členem té komise, případně nemusíme být ani členem komise, ani asociace, ale pomáhat budeme a zhánět lidi budeme. Já mám jeden handicap a že nežiju trvale v České republice, ale doufám, že se tam někdy dostanu. A mám tuto problematiku na starosti. Tak já se s vámi, paní Tomanová, spojím a propojím vás případně s kolegy, co jsou v Brně. Děkuji moc krát. Ano, a paní Čekilová ještě chtěla. Jo, já jsem chtěla, já se dokonce snažím tady zobrazit, ať teda taky v země něco máte, ale já jsem to jenom chtěla dovysvětlit, že určitě jakoby členové asociace, to tak je striktně dané, to jsou ti hlavní koordinátoři těch značek a jako není to úplně, úplně jednoduché, respektive prostě vždycky, byť máte už teďko víc partnerů, ty další masky, tak jenom jedna z nich je teda ten náš oficiální člen. Jak si to dál zorganizuje s dalšími partnery, to je zase zcela jakoby ve vaší režii, ale přimlouvala bych se za to, že skutečně asi nejjednodušší je se zapojit do práce té certifikační komise, protože to je takový ten přirozený, ono to zní jako nějaký orgán jako oficiální, ale je to v podstatě to jádro, kde se okolo té značky všecko jakoby bude potom točit a nabalovat, takže určitě by to bylo fajn, kdyby někdo od vás tam byl. Já jenom bych ráda, aby teda se nějak i v rámci těch kritérií, jak jsem to tady trošku i nakousla a pak jsem se toho sama malinko lekla, jako vyřešilo to Brno, jestli prostě je v tom území, není v území, jestli se tam teda mohou odtamtud zájemci hlásit, protože to prostě, jako je to teda formální pravidlo, ale pro nás je to důležité, aby na té mapě teda to nějakým způsobem bylo ošetřeno. No. Takže to je to, co mě v tom není úplně jasné, ale věřím, že se to taky nějak vymyslí a jinak si myslím, že prostě, když bude takovýhle jakoby podporovatele, můžete samozřejmě být partner té značky i jako nějak nad rámec té komise, to určitě se nějak dá vymyslet. My jsme zatím, tady proběhla ta diskuze hned na tom prvním setkání, co se týče vlastně území Brna. Trošku jsme se jako kdyby lekli té velikosti toho, aby se to potom nepřesunulo v podstatě více do Brna než na ten venkov. Takže jsme to, jako je to v té fázi, že jsme to Brno venkov. Jo, jsme ty vlastně to okolí toho Brna. Uvidíme, zatím je to takto. Aha, takže já, abych to zopakovala, abych tomu dobře rozuměla, jo? Abychom nenavnadili dopředu lidi, kteří známe v Brně a dělají džemy, sirupy, začínají prodávat věci v bezobalových obchodech. Zatím se máme držet tedy lidí, které známe a mají vlastně sídlo nebo výrobnu kolem Brna, jo? No, bylo to takhle, jako kdyby ze začátku na tomhle vlastně prvním setkání domluveno. Teď si to samozřejmě, já to nemůžu takhle jako době rozhodnout, že jo, sama jako době od stolu. Je to potom možná otázka v rámci certifikační komise, ale to asi nemůžu, tak že paní Čedilová, pokud se budeme bavit, že tady dáváme nějaké území, kde bude teda vlastně certifikované území, výrobky z toho území, tak nemůžeme to teď rozhodnout jinak. Jo. Tak jako asi je na to ještě čas, respektive takhle ještě, jinak bych to řekla, teď vy i na té valné hromadě se budete nějak prezentovat, takže to máte možnost si to rozmyslet. Obecně ty naše značky vždycky byly koncipované jako pro venkov, ale není to striktně řečeno, že to ve městě nejde. Z praxe jakoby jediné město, které máme zahrnuté velké, je Olomouc, to teda je jakoby v rámci Hané, ale teda nechci se plést, teď jsem si to neověřovala, ale mám pocit, že vlastně tam stejně nikoho nemají. Měli tam asi dva výrobce chvíli a ti už tu značku ani nemají, takže jako já se úplně nebojím nějaké invaze, i když těžko říct, no, třeba mezi těmi řemeslníky se někdo najde, ale jako za mě tohle je opravdu jako vaše rozhodnutí. Na co si troufnete,
Někdy to může být problém i třeba z hlediska právě nějakých těch dotačních podpor, nevím, jak to máte vymyšlené, takže na to je třeba dát pozor. My jsme trošku narazili právě na tu koordinaci. No. My jsme narazili na ten problém té koordinace tím, že vlastně teď to koordinují místní akční skupiny a ty jsou v podstatě na tom venkově. Jo, tam je jako kdyby trošku úskalí toho, že nemáme v Brně nějakého koordinátora. Jo, neříkám, že bychom se tomu do budoucna nemohlo prostě to nastat, to jako Brno, ale z toho prvního setkání tady byl opravdu ten, jako kdyby ta představa, že to prostě teď bude koncipované pro ten venkov. Takže pokud vlastně vy teda mluvíte přímo o těch brněnských jako výrobcích, přímo z Brna. Ne, jako z okolí, že? Já už tomu trošičku víc začínám rozumět. Já jsem schopná žít s tím, že budeme zatím oslovovat lidi z Brněnska a myslím, že jsme schopni jim vysvětlit ten princip, že to má podporovat venkov. Pokud narazíme na lidi, a to už budou spíš třeba, jsou to, já nevím, výrobci dezertů, kavárníci a tady, já nevím, nějakých zákusků a tady těch potravin, případně na řemeslníky, tak jsme schopni jim vysvětlit, aby tomu třeba dali čas a oni si mohou časem zažádat o Brno. Je to možný třeba? Tam si myslím, že by to bylo spíš jako značka Brno, tam nevím, kdo by se toho chopil. Tady to... Já bych teda spíš se přimlouvala k tomu, že třeba vy jako pod ta křídla svoje vezmete, až uvidíte, kolik toho je a že není se až tak čeho bát, bych to tak... Udělat jako by teď Brněnsko okolo Brna a pak uprostřed Brna, to teda si úplně představit neumím, to říkám. Já jenom řeknu, že opravdu ta analogie s tou Hanou, kde Hana je prostě obrovská, je to 333 obcí přes 3 kraje, a to Olomouc tam jako nikdo nikdy neřešil, ale jako tak se to nějak přirozeně vyřešilo, že nikdo to jako to netlačí, nepropaguje a pokud by se někdo přihlásil, může. A asi bych to takhle možná zkusila i tady, ale je pravda, že prostě tohle je potřeba si říct teďko, jestli teda ta mapa bude včetně Brna nebo bez, nebo napřed bez a třeba časem. Tohle bylo například zase Opavské Slezsko, tam to byl teda až i paradox, protože to bylo Opavské Slezsko bez Opavy a ta Opava se tam přidala až taky dodatečně. Jo. Dá se to s tím takhle nějak pracovat. Já bych řekl... Prosím, já nechci zdržovat, já jsem schopná to tady takto přijmout a spíš vy byste ode mě vlastně měli chtít nějaká data, to znamená podklady, kolik těch lidí vůbec v tom Brně by o to mělo zájem a ta data já nemám dneska, tak bychom to mohli tady tuto debatu vlastně můžeme učit. My jsme na začátku, teď se bavíme o venkovu, protože se do toho zapojili právě ty venkovské regiony, ale nicméně se vlastně jsme i ve spolupráci, jak jsem říkala, členem certifikační komise bude pan Pichler, destinační společnost Brněnsko. Jo, a to je vlastně Brno a okolí, jako jsme v podstatě propojené nádoby. I ten trh v podstatě pro nás je Brno, zázemí Brna jsme my, jo, takže jsou to propojené nádoby a neříkám, že určitě, jakože bychom se bránili do budoucna. Na prvním jednání jsme se domluvili, že to bude na ten venkov, protože v Brně nemáme koordinátora, ale není to prostě jako samozřejmě teď jako, že definitivní. Ale myslím, že Martin Braun ještě tady se chtěl. Zviditelním, jestli to půjde. Jo. Já jsem taky chtěl jenom k tomu vlastně dodat, že si myslím, že je to asi jako otázka času, kdy se k tomu nějak postavíme, protože my to budeme muset jakoby vyřešit. A spíš jako asi bychom možná, to je takový jako do pléna, jako hledat, jestli to Brno, a teď nevím, jako jestli by to měl být jako magistrát, jako, nebo kdo by tady měl být tím, jako, nebo Ticko třeba, jako turistický. No, já jsem s Ticem byla. No. Jako kdo by to měl zastřešovat, protože si myslím, že paradoxně by nám to mohlo jako škodit, kdyby my jsme se stavili k tomu tak, že se najednou ozve někdo, jako jmenuje se to Brněnsko a teďka mi řekneme jeho smůla, tak si udělej jako Brno město nebo něco takového, ale asi byste si to měli nějak jako podchytit, jestli teda ten Pichler, Ticko nebo kdo. No.
Jo, já jsem jako kdyby už byla v jednání právě s destinačkou, byla jsem vlastně na TICu, oni by se určitě nebrání v spolupráci, ale prostě jsme na začátku. Jo, tak jde o to, že zatím to prostě rozjíždíme na tom venkově, protože na to máme prostě kapacity. Tak to je. Tak za mě možná tohle je dobrá strategie, že jako to je první stupeň a další krok může být to Brno. Jako vlastně opravdu na tom Opavsku takhle touhle cestou šli a myslím, že jim to tam zafungovalo. Takže jako, ale dobře, aby o tom věděli, přesně, aby to zase nebylo takový, jako že vlastně vy se vymezujete vůči tomu městu a to určitě, tak, určitě nechceme. Právě říkám, že jsme ve spolupráci nějak v kontaktu a ale je to prostě na další dobu a hlavně tady třeba hnedka ze začátku musíme to chvilku pozorovat. Jo, tady dlouho jsme třeba řešili samozřejmě právě tu oblast, ten region, tak musíme ty kroky asi prostě fázovat dělat pozvolně a my si taky prostě přivykli na určité skutečnosti tady. Jinak já musím jako potvrdit, že paní Olšanská se mnou byla v kontaktu už, to byl nějaký rok, nevím, 17 možná poprvé, jestli ne ještě dřív. Ano, takže ano, 2017 předtím, než jsem emigrovala. Jo. Ano. Já vám děkuji za tady tu debatu a já jako jsem takto spokojená. Jo, já myslím, že tomu dáme ten čas a tomu se ukáže. Děkuju. My se budeme muset zorganizovat nejdřív sami ty procesy si nastavit a pak můžeme se rozrůstat. Asi tak to bude. Tak jo, tak děkuju. Máte někdo nějaký dotaz ještě? Tak jestli ne, tak bylo všechno řečeno. Jestli bylo všechno všem jasné. Tak já moc poděkuju teda za účast a budeme se těšit na další práci s členy certifikační komise, jestli jsou tady někteří z nich přítomní. A s paní Čedilovou já moc krát děkuju teda za pomoc při zavádění značky. Já myslím, že budeme tak nějak asi teď v kontaktu víceméně a příští nás určitě uvidíme, teda počítám s tím. A doufám, že teda budeme členy asociace. No radši to nikde neříkejte ještě, jo? Protože ne, ono to opravdu tak vyšlo, jako že jsem nechtěla kvůli tomu svolávat mimořádnou valnou hromadu, takže trošku jsme to předběhli, ale jak říkám, tak věřím, že toto dopadne dobře a těšíme se na vás. No, tak já taky všem moc děkuju a mám radost, že teda návrhy byly přijaty pozitivně, tak to je vždycky takové napínavé, ale zatím to vždycky dobře dopadlo, takže jsem ráda, že i tentokrát. Tak doufám, že se značka bude líbit. Tak jo, děkuju všem a uvidíme se při certifikaci výrobku s někým, a děkuji vám moc za spolupráci a pevné zdraví. A se všichni už setkáme prezenčně, hlavně, takže už to je za námi.